že já operuju na jiných standardech, že spíš jenom koučuju, než že bych někoho. Ještě z životu, že healbot.
Třeba dobře nám zekiroval ty Carterovi, jak preferoval zabít každýho noča, Karika byl hrozně chytrý. My jsme ním nemohli vytvořit dostatečný pressure. Je, tak to je tenhle deck, aha. Aha. Doufám, že nečekal, že nemám draka. Mám dalšího healbota, heals Batman. Tak combo lethal už se nekoná, což je fajn. Myslím, že tady už hodíme všechno, no, co teď máme dělat. Mi došly nápady, ty vole, jak zabít tohle týpka. Jste trolové. Jsem tu v přestrojení. You can see me, jste trolové. Twisting Nether. To jsem se, proti tomu jsem hrál celou hru. No, když jen tak dostal ten Pain of Doom toho Tanksteeda, tak mu to vyhrál celou hru asi. Konečně dorazila, ty vole. Myslím, že můžu použít coin a heal na ruce. Použil Siphon Soul už, použil Soul, tak přece nebudeš mít odpověď na tohle. Please, neměj odpověď na tohle. It's my last chance, bro. Může zahrát Jeraxuse, no. Jestli ho nemá v posledních třech kartách. Nebo Mal'Ganise. Oh my fucking god, this game. Oh, on má Arare Iseru v tomhle skurveném decku, teda Alexstrasu, are you kidding me? Oh my fucking god, mi prohrajem. Mě mrdne. Oh my god, tohle je perfektní top deck. Druhý Nightmare, please, nebo Isera Awakens, let's go. OK, tak co může mít teďka, aby se zachránil? Řeknete mi to někdo už, kurva. Jaraxuse. We did it, boys! Holy shit! Tenhle týpek byl bůh, nebudu kecat. Holy shit, tak tohle byl asi nejlepší final boss, proti kterému jsem kdy hrál, ty vole. Nebo final boss o rank 1. Jesus Christ, tohle týpek byl fakt bůh.